určitě je to úplně jiné utkání, to je jednoznačný. Vždycky v tom sportu rozhoduje samozřejmě motivace. Pokud hrajete na Spartě, tak ta motivace je obrovská, protože je to střed dvou top klubů, který se nějakým způsobem konfrontují a najednou během 3-4 dnů jedete na utkání se soupeřem, který hrají samozřejmě o dvě patra níž, takže je potřeba přepnout a nachystat se na to, správně se nastavit, aby všechny ty věci byly v pořádku a aby byly tak, jak mají být. Tak je potřeba Kroměříž brát už spíš jako druholigový tým, protože je to mužstvo, který je dlouhodobě na špici ve třetí lize. Teď prakticky si myslím, že to mužstvo velice vhodně doplnili, protože tu třetí ligu hodně sleduji. Takže samozřejmě tam jsou hráči, kteří mají druholigové zkušenosti, kteří hráli v druholigových klubech, ať už je to třeba Líšni, Machálek, další hráči. Takže to mužstvo je i dobře vyvážený, je tam zkušenost, je tam střední generace, jsou tam mladí kluci běhaví, v těch utkáních doma jsou hodně nepříjemný a bude tam přesně taková ta věc, kdy oni budou mít obrovskou míru tým motivace se doma předvíc ukázat a my samozřejmě musíme být do toho utkání správně nastavený tak, aby jsme to utkání k tomu přistoupili, jak máme, jako profesionálové a to utkání jsme samozřejmě zvládli a postoupili jsme. My samozřejmě nějaký změny uděláme určitě, to je jasné, na druhou stranu přistupujeme k tomu utkání naprosto s plnou vážností, protože Molka pro nás je soutěž, která je zajímavá, kterou chceme víceméně dojít co nejdále, respektive pokud chce ji vyhrát. To je pro nás jedna z priorit toho soutěžního ročníku, takže my určitě nějaké změny uděláme, ale půjdeme na to utkání s tým, aby jsme to utkání jednoznačně zvládli, nic nepoceníme, jako my realizační tým, tak určitě i hráči. Tady ten kádr je, si myslím, v tuhle chvíli dostatečně kvalitní, i v té šířce, i v té kvalitě na to, aby když jsme tam udělali třeba 3-4 změny, aby tomu se to úplně pohodě zvládlo. V tuhle tu chvíli, kromě jednoho jména, prakticky jsou zdravotně všichni skoro v pořádku. Jediný teda otazník je u Laca Almášiho, který si myslím, že to utkání už by možná do nějaké části mohli naskočit.